je odstartováno, takže můžeme burcovat družstvo k tomu, aby vylepšili svůj výkon z prvního pokusu. Určitě jim jde o hodně, můžou být první, druzí, třetí nebo čtvrtí, tak to zamotané je v finále mistrovství České republiky v požárním sportu. Samozřejmě jim přejeme medaily. 21 vteřin bude na prohnicích, tak uvidíme, co nás čeká. Jo! Dobré čas.